Tak Michale, jdi do toho nebo? Nebo co bude jako? Já bych si je pouštěl no, tady v tom bordelu. Jo, tady mají i ze zeleninou. Aby byly větší a těžší, ne? Jsem tady na kilo. Ještě vykrmíš a tam jsou větší. To se peče nebo co? No tam je až upečený, hele, tam je na špejli. Počkej. No ty jsou, ale. Tak dáme, no. Ty dá nám jeden. Ty mu, ona umrtví. Bych se natočil, ona tam jakoby umrtvila v tom. To je zdarma, to se neplatí, nedáme ti nic, člověče. Ona s nima pak flákne ještě, víš, jako to. A ona je dál do ohně. Kde? No, do ohně, co jo. Jo, tady. No. A pořádně neukač. Jsou připaví. Víš, tady si můžeš dát tu stínu hezkou lezlou. No lezlou, no, to je mušinec, ty docela. No, thank you. Jo. Ten je tady loupou oříška, ten žere brouky. To je pravda. Těma nemýtýma rukama. Jo, děkuju. No, no, to... A dobrý, ale. To rýžky jsou lepší, jako výborný. Ale přijde tady ty podpory. To nevíme. No, brouci se nám pomalu dodělává. Musíme víc, řekni víc mohle. No to, jako to má připaví, to je. Hele, a už jsou. A dej tam, řekni to, to má ještě víc, je to znovu opečené. Ona ví, jak se to dělá, ne? Aby to nepřizmála. Aby to nepřizmála. No. Ne, vem to víc. To už, jako, to už neuděláš, pane. Tohle je víc, Bež tam ke slečně. Pojď tady. Já jim budu dělat zadarmo atrakci, ne? Ty vole. Počkej, on se s ním musí to... Ale tak já ho vyfotím s tou paní. Tak co? No je to jak špek. Špek, jo? Takže je to jako ta tlačenka, jak jsem brinkal v tom. Nahorát. Tak jsme to vypli.